Toto je měsíc odemknutí, nikoli lockdownu. Jsem křesťan a tak ti povím, co slyším od Boha ve svém srdci. Je měsíc odemknutí. Čas nové inspirace, posílení. Uvidíš nové možnosti a strategie a začneš vstupovat do nových věcí a vztahů. Protože v každém čase je tu Bůh, dobrý Otec nás všech. Má otevřenou náruč, aby zakusil první anebo nové nadpřirozené setkání s ním. On a celé nebe je na tvé straně, aby pro tebe otevřel nové období. A ty budeš potěšený a plný vděčnosti. Projdi otevřenými dveřmi. Vejdi do nové dimenze života ve svobodě, víře a lásce. Ježíš jako Boží syn vzal na sebe tvoje průšvihy, viny a špatná rozhodnutí i tvoji nedostatečnost. Otevři nově svoje srdce Bohu, který tě tolik miluje, a také otevři své srdce pro lidi okolo sebe. Je to čas, kdy budeš veden Bohem a On ti dá vidět větší obraz. Máš speciální úkol, poslání, které v tomto čase uvidíš jasněji a bude ti dána nová porce lásky, síly a inspirace. Napoj se na nebe a nezůstaň v uzamčení. Nyní se uskuteční mnoha odpuštění a obnovení vztahu. A ti, kdo se nechají vést vírou a láskou, budou dostávat nová mocná pozbuzení a inspiraci. Věnuj pozornost jeho hlasu a neotáčej se zpět, protože je čas odemknutí.